Dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jana Kirchner. Dobrý večer. Dobrý večer. To nás těší, že jste přijala naše pozvání. Ano, Jana Kirchner je zajímavá zpěvačka přinejmenším, protože já už tady mám po delší době zpěvačku, která má dítě. Ano. Já tady mám většinou zpěvačky, které mají ty plány, kdy budou mít to dítě. A vždycky třeba říkají ve 33 a pak 30, až mě bude 35, abych chtěla zase už koncertní turné. Vy jste to taky takhle plánovala? Já jsem to neplánovala. Ne. Vůbec? Já si myslím, že keby jsme to plánovali, tak se to nikdy nestane. Já jsem právě naopak, keď jsem se dozvěděla, že jsem těhotná, tak som prežila taký mierny hysterický záchvat. Jo. A v priebehu 30 sekúnd som dostala ponuku na svadbu, že či sa teda ideme hneď aj brať. Aha. A ktorú som odmietla. Proč? Možno aj z toho, že som bola v šoku, ale nejak som si to nevedela celé zrátať v hlave. A možno som urobila chybu, pretože sa to možno už nebude opakovať. Ta nabídka. Tak o tý čakám stále. Počkejte, ono bychom si to měli ještě vyjasnit. Váš manžel je vlastně britský producent, čo a hudebník. Ano. Aha, který jste poznala v době, kdy jste byla v Anglii, v Londýně? Ano, já už jsem vlastně odcházela. Já už jsem byla na odchodě z Anglicka, protože mi to tam všechno lezlo na nervy. Jo. A vtedy přišel taký velmi chudý, rychlý chlapík v čapici, kterému jsem já zaplatila pivo a byla jsem jeho. Teda... On se do mě zamiloval, hej. Takhle, vy jste mu zaplatila pivo a jeho to tak ochromilo. Jeho to úplně dostalo. Jo, presně to se mu nikdy předtím asi nestalo a ani to nečekal, takže... No a už se z toho zpamatoval nějak? No, ano, zpamatoval se, ale teda musel se změnit. Musel trošku změnit některé své návyky. Jaký? Jako britský nějaký? Britský, ne. No, tak on předtím chodíval vlastně na turné s mnohými kapelami, jako například kapela Moloko alebo Zero Seven, to byly také velmi známé kapely, s kterými on koncertoval a většinou ty koncertné turné prebiehajú a funguje to tak, že člověk odjde na rok. Ano. A vlastně odkedy se nám zatím nekoncertuje, hej, je doma na materskej. Je na materskej, jo. A vlastně vás, vy jste říkala, že už vás to štvalo, tak jste tam byla docela dlouho v Londýně, že jo? A co vás štvalo? Tak já jsem stále tak cítila, že ten Londýn sa mi nějak neotvoril a zároveň já jsem stále tak nějak odmítala některé ty věci. No ale počkejte, Jano, jak si představujete, že se vám Londýn otvírá? Jako, jak se to projevuje? Tak já nevím. Hi, Jana, jako... Ano, a Londýn padne. Londýn padne a všude Jana, welcome. Nebo jako... Jako stávalo sa mi to. Musím povedať, že některý Slováci sa so mnou rádi fotia. Je to určitě. Stále. No, ale tak Britové se nikomu moc neodvírají, že jo? Ne. Jako, tradičně. Oni spíš dobejvají něco. Oni, no a mě dobili teda, musím povedať, ano. A jako v čem to bylo jiný tak zhruba? Nebo to hlavní, co vám přišlo jiný než... Je to, tak tady není tolik zpěvaček, který má takovou zkušenost jako vy? Londýn je velmi velké město. Děkuju, to jsem věděl. On je totiž největší vůbec v Evropě. Úplně největší. To byla jedna z mála věcí, co jsem o Londýně věděl. Londýn je velké město. Tak kdybyste nevěděl... Británie je ostrov. Můžu se pochlubit ještě dalším. Ano. Tam mají královnu, mají královnu. Ano, díky. Představte si, že já jsem si s tou královnou podala ruku. Jo. Ano. Tak ale vedle mě stal Mekyš Birka, který mi ukradl úplně celou show, protože povedal, že jeho otec byl poloviční Brit vlastně a tím pádem... A hned se mu věnovala. Ano, hned se mu venovala a potom se už iba tak otočila na mě, jsem měla hrozně krátkou sukně a povedala, a vy? A to bylo všechno. To bylo všechno. Že úplně mě prehliadla. No, ale počkejte, vy jste nedopověděla, že se vám neodevřel. Ano, teda neodevřel. V čím? Tak jednak v tom, že vlastně jsem se aj tak nějak pokušala hudobně hrať. Hrála jsem tam množstvo malých koncertů v kluboch s takou malou kapelou. A tam právě jsme zažívali takovou tu malou slávu, akorát tam je problém taký, že vlastně ty kluby nemají peniaze. To znamená, že vy ste, idete na Singer-Songwriters Night, to je vlastně noc, kde vlastně jsou ty pesničkári, a zahráte nějaké svoje pesničky, ale jste tam v poradí, já nevím, je tam nějakých dalších 5 kapel. A ľudia, kteří na vás prídu, tak pri vchode dajú čiarku k vašemu menu a podle tých čiarok vám nakonec vyplatia honorár.
Jo, podle čárky, čo, jako my děláme piva, oni dělají... Ano, oni dělají jako čárky, fun. To znamená, že po skončení z koncertu odcházelo 30 lidí například a dali, mali jsme 6 čárok, tak jsme mali 30 liber. 5 liber za čárku třeba. Ano, 5 liber za čárku. Za čárku. Někdy je míň za čárku. No, někdy je taky míň za čárku. Řekněme, dneska je 3 libry za čárku třeba. No, někdy je taky méně, jo. Ale někdy není vůbec nic a dokonce si musíte zaplatit úplně všetko, aj drinky. Dokonce se mi stalo, že jsme hráli jako predkapela lokálného Franka Sinatru. A si predstavte, že v ten večer, keď sme hrali ako predkapela toho lokálneho Franka Sinatru, ktorý mi hral, že ja som tu veľká hviezda, tak ja som v ten večer som vyhrala slovenské obdobu Grammy vlastne. Ano. Takže takto som dopadla. No a jak vypadá třeba takový jednání s tým producentem toho studia třeba? No on ma zavrel do takej, on mal to svoje hlavné štúdio a mňa zavrel do takého malého štúdia a povedal, ty tu píš a keby si niečo potrebovala, ja budem tam. Ja som vedľa. A to fungovalo 3 mesiace a ja som mu stále klopala, že za kúr, je mi zima. No. Na to si stiežuje spousta Čechů a Slováků. No je tam strašná zima, ale im to nevadí. Oni, no im to nevadí. Oni šetria. No ale vy, když budete šetřit, tak vám to taky přestane vadit. No, my doma šetríme, musím povedať, že no. Naša dcera vyrastala na 19 stupňoch. No. Žiadne prekúrené slovenské byty v tieločkách od malička. No, my sme trošku zničení taky z komunizmu z paneláků, kde bylo 50, protože se to nedalo regulovat. Ano, presne tak. Čili se celou zimu vykláněli ty chlapi do půtila z oken a chladili se, protože doma se nelo bejt a ten panelák se tak jako prohejbal malinko. Ale to nám zničilo i zdraví, i mentalitu částečně. Ano, když se ty Briti jsou taky velmi jako svěží jsou. Prosím vás, a v rodině tam jsou taky nějaký zvyky jistě, že jo, tradice? V rodině, u nás ano. Nemyslím v té britské části. Ano, no ano. A co, je tam něco, co musíte dodržovat? Tak celá například mojho partnerová rodina, nikdy nevím, jak ho nazvat. Protože my nejsme zobratí, hej. No partner a je docela dobrý partner, slovo. Partner, no, to jde. Partner jde. Můžete říkat manžel, on tomu nerozumí, ne? No jasně. No, takže jeho rodina je vlastně klasická, taká, dá se povedat middle class, hej, no. Rodina, která... Střední třída, prosím, já se to už střední. My to děláme pro Čechy a pro ano, Slováky. Ano, jasně, jasně, samozřejmě. A oni vlastně... Pro Slováky středná... Stredná trieda. Trieda. Áno. A oni vlastne všetci hrajú na hudobné nástroje. Sú takí študovaní, sú veľmi inteligentní. A vlastne, keď som tam prišla, tak musela som si preštudovať aj nejakú históriu Slovenska, pretože oni ma zavalili otázkami o Slovensku. No. Pýtali sa ma na Cyrila a Metoda a Svetopluka a no. Veľkomoravskú ríšu a všetky veci. A ja som vôbec nič nevedela. Takže ja som tam takto sedela a takto som si googlovala počas večera, aby som zistila vlastne... Ja mám na to během 4 hodiny odpoviem. Hlavný dnes to je Bratislava. Takže takto fungovalo rozhovory s mojou svokrou, ktorá sa ma spýtala, jak... Svokra je tchýne pro Čechy, jo. Ktorá sa ma pýtala, jak toto nemôžem vedieť proste, že to je základ. No tak to môžete byť ráda, to je dobrá rodina. Prosím vás, a teda ten váš partner, ako vy ste říkala, že vám dal tú nabídku, tenkrát u toho piva to ste prošvihla. No, no, pri ne, pri Nebo, pive. Ne, pri tom, pri když ste sa rozvedela, že ste tehotná. Pri pive sa zamiloval. To sa zamiloval. Ale pri tehotenskom ceste mi dal tú nabídku, no. No. A... Neromantické vôbec. Jo. No, predstavovala som si to inak, viete, že ako... Keď už to príde, tak nech je to na, tak ako... No jak ste si to predstavovali? No ale jak teda? No neviem. No ne, tak to je ten problém. No tak jak, ako? Tak neviem, tak všetci vraj, že klaknúť si treba. Ja viem, ale kde si má dneska kleknúť? Tak ako, rozumíte, doma, že by si kleknul z ničeho nic? Áno. Doma? No ja čekám. No on možná poklesne, hele, nechtě. A vy řeknete konečně a ono mu bude špatně jenom. Ale ne, jako, ono to není přece jednoduché, aby to bylo, aby to splňovalo tu vaši představu. Možná je to nemožný, možná to cítí, proto se to bojí. No já jen tak čekám, ale já tvrdím, že nečekám. Víte, já ho nedávám... Najevo, že čekáte. Ano, ano. Vy dáváte najevo, že nečekáte. Ano, já dávám najevo, že nečekám. A on zase se možná tváří, že požádá, ale nepožádá. Ano. To je taková britská hra, jako.
Jo, že si ani jeden nezadá, ale oba dělají, já ji držím v šachu s tím, že požádá. A možná ještě začne říkat takový věc, ty počkej za rok, něco, nebo něco tě požádám za rok. No. No já jsem mala také období, keď jsem teda už začalo rást to brucho, kde no. Rástlo to dieťa, hej. To já taky vím. Jste hodná, že mi to vysvětlujete. A já jsem si rála, a on už občas povedal, že počkaj ma, stretneme sa tam a tam. A začalo to byť, vždy som si tak vrála, toto už to ide, už to bude. Jo. Už ma požádá. A on tak nežádal a pak už som vlastne... Narodila se ta moje dcera, pak se zase žádat nedalo, vlastně nebyl čas na žádání. No, to je jasný. No pak, a pak požádala. Pak zase ona žádala vlastně, takže... No, ale on požádal, vám to nevyhovovalo? No. A od té doby je to zase... A od té doby je ticho. Teďko ještě mě řekněte k té poslední desce. Ona je taková jiná zase, než tam ty, že? Oni ano. S váma jsou v tomhle trošku problémy. Jsou vždycky velké. Přijdete s další deskou, která je úplně jiná než ty předtím, že jo? Tak to tak nějak přišlo, protože my jsme vlastně robili minulý rok taky zajímavý projekt, kde byly vlastně také tradičné nástroje, jako je akordeon a husle a violončelo a cymbal například. Takže začali jsme rozmýšlet nad tím, vlastně odkiaľ jsme a odkiaľ je vlastně, ako znie hudba z tohto regionu. To znamená, že zo Slovenska až Čech. Hlavně teda z toho Slovenska. Ale na doske, vlastně na té naší doske spolupracovalo 14 muzikantů. A to tak hráváme. Teraz jsme vlastně absolvovali koncertné turné, kde jsme 14 na pódiu, čo vůbec není potěšení pro manažerů. To není, no. No, ale je to krásné. Je to krásný projekt, který vlastně vychádza, jako by som povedala, zo srdca Evropy. Jo. Od nás zo Slovenska. No jo, to je krásné. Víte, že my máme stred Slovenska. Stred Evropy. No to vím. V Kremnici, pri Kremnici. My ho máme na Staromáku. A... No, my máme taky dvě lebky Jana Žižky, jednu v Táboře a jednu v Čáslavi. Hele, to my jako v tomhle nedostatkem netrpíme. No, tak tohle se jmenuje Moruše. Ano. Protože to Moruša vlastně... Biela, Moruša je rozdělená, ten náš projekt rozdělený na dvě části. Teraz na podzim vychází vlastně prvá, ta se volá Moruša Biela. Aha. A pak na jar, vlastně na budoucí rok, vychází Moruša Čierna. No to bude smutnější nějak. No to ne, to bude skôr také hlbavější, protože ta Čierna ještě... jde do těch koreňů, přesně tak. Jo. Ještě hlbavější. No já jsem právě lék, aby to bylo ještě pro takový jako middle class, jako jsem já. No já jsem... Nebojte se. Ne? Ne, já si myslím, že se vám to bude páčit. Jana Kirchner! Kdybyste nebyla z toho pubu tak vycvičená, tak já bych vás poprosil, jestli byste nám nezahrála. Ďakujem. A nezaspívala, ale samozřejmě tak vás o to poprosím. Když budete odcházet, tak udělejte čárky. No, jo. Takhle, my tady zatím za ně nic nedáváme, ale to nevadí. Sama samučička, ako holubička, čierna ako tuha, na papieri šmuha. Život ako pieseň, smutná dlhá jeseň, ach, tie clivé noty, klepocú jak boty. Kolíše sa luna, v srdci praská struna, v očiach bledé hviezdy, zdá sa, že sa brieždi. Ticho v ušiach píska, prázdná ako miska, duša moja čierna, sama sebe verná. Sama samučička, úplně malička, ako loďka v mori, túžba vo mne horí. Život bez radosti, bielej nevinnosti, ach, tak ako žiadna, bolí láska zradná. Kolíše sa luna, v srdci praská struna, v očiach bledé hviezdy, zdá sa, že sa brieždi. Ticho v ušiach píská, prázdná ako miska, duša moja čierna, sama sebe verná. Thank you.
Samočička jako holubička, černá jako vrana, světom letí sama, vetry vo mně víjí, melodii divu, smějí se jak diabli, vlci vo mně hladný, kolíše se luna, srdci praská struna, z uší lieta perie, duch sa zdela derie, dělke bijú zvony, zachvěli sa stromy, duša moja mladá, hlúpa a bokavá. Černý úhon ako nitky zapletá sa osu človeka, no ak máš strach, to kúzlo nikdy neobjavíš. Jana Kiršner! Víte, ohromně se to líbilo mě taky a musím říct, měla jste pravdu, úplně jsem před sebou viděl Slovensko,